No, tak joglovat já vám nenaučím, ale dneska budeme dělat úžasný recept. A je to, anglicky se jmenuje lemon poppy seed muffiny, to je citron mákový muffiny. A já když jsem ještě pracoval v Kanadě, tak tam jsem vždycky se zastavil v pekárně, kde tyhle muffiny dělali. A vždycky ráno jsem si to dal jako snídaně. A chutnali velice dobře. Že tam je jenom mák a citron a ta kombinace je velice dobrá. Poté jdem to připravit spolu. Na ty naše muffiny budeme potřebovat tyto ingredience. Nejdřív těsto. Na těsto budu potřebovat hladká mouka, cukr, krystal, máslo, vejce, bílý jogurt, kypřicí prášek, jedlá souda a ta náplň je v tím ten mák, ideálně jestli je rozemletej, a taky šťáva od citronu a taky citronová kůra. Vanilka a trochu soli. A teď, až to upečeme, tak potřebujeme to polejt, taková poleva, a to je cukr, šťáva od citronu a tohle je kyselina citronová. A teď je takový poslední krok, který já dávám úplně nahoru na ty muffiny a já udělám takový krém. A ten krém je jednoduchý, já použiju trochu toho syrupu. Tady mám cream cheese, nebo česky pomazánka, ale na základě mlíka, ta pomazánka, aby byla, pudr cukr a máslo. A jako nářadí budeme potřebovat, tady máme šlehač, potom, co je velice dobrý, nějaká ta stěrka, spatula anglicky, jo, protože s tím krémem budeme pracovat hodně a to nám hodně pomůže. Pak, co je velice důležitý pro tu kůru citronová, to je použít struhadlo. Tady mám sáček na krém, který já doporučuji bavlňový, protože je to víc stabilní a lepší. Budeme potřebovat chňapky, kvalitních, když budeme pracovat s troubou, aby jsme si nespálili ruku. Pekáč. A tady mám, až bude se vychladnout ty muffiny, tak potřebujeme nějakou mřížku, aby na toto vychladly. A velice důležitý jsou to zrovna košíčky na muffiny, ale tohle jsou velice speciální muffiny z papíru, ale tvrdý papír, protože tohle nevyžaduje žádnou jinou formu. To znamená, já vezmu tenhle forma, dám do tohoto těsto a samo takhle bude stát v pekáči a z toho krásně vyjde ten muffin. A to je všechno. První věc, já tady rozdělím žloutky a bílky. Bílky dám tady bokem, žloutky dám sem. Pak jsem tady vymačkal ten citron, ta šťáva, tady mám tu šťávu. A tady mám tu mouku. Do té mouky já přidám ten kypřicí prášek a ta jedlá souda a zamíchám to. A tady, kde mám ty žloutky, přidám na to ten cukr a přidám na to máslo. To máslo má teplota pokoje, jo? To znamená, můžu to šlehat, není s tím žádný problém. A vezmu mixer, ruční mixer a budu mixovat. Teď, jak to mám zamíchaný a trochu ta směs zbělá, tak já přidám takový ten vanilka, tak, ten citron, ten jogurt a přidám ještě ten mák a taky přidám trochu ta kůra z toho citronu. Ta kůra je tam velice důležitá, protože přidá k tomu úžasnou chuť. Tu kůru vždycky děláme ta žlutá část a ne ta bílá. Jo? Ta bílá je trochu hořká, to znamená, snažte se vždycky jenom sebrat ta žlutá část. A budeme mixovat. A jak tato směs je takhle zamíchaná, tak já už ten mixer nebudu používat, protože já nechci vytvořit lepek, když budu míchat tu mouku. To znamená, teď já vezmu tuhle mouku, přidám to sem, do téhle směs,
a musíte použít špachtle nebo spatula a to zamíchat ručně, jo? To je důležité, protože opravdu nechceme, aby to bylo hodně lepekový, jo? Aby to bylo lepek takový. A teď já tady mám ty bílky, přidám trošku sůl, jenom trošku, protože to pomáhá, aby teď jsme našlehali ty bílky a udělal se dobrý bílek. A to já potom přidám do téhle směs a to je, aby to bylo nadejchané. Ty bílky jsou velice důležité je našlehat, aby to bylo nafoukané. Bílky mám našlehané, to znamená, teď to přidám do téhle směs. Tak. A budeme pomalu míchat, protože když to uděláme rychle, tak ten bílky zase spadnou. Tak radši pomalu takhle. To znamená, seberu to ze spoda a otočím to. Jo, vidíte to, jak to dělám? A proto tady velice nápomocná je mít taková spatula, která je hodně flexibilní a to hezky zamíchá. Já jsem nechal 5 minut, aby tohle těsto si odpočinulo. A to je, aby trochu to začalo pracovat spolu. A velice důležitý krok, opravdu 5 minut jenom počkat. Pak tady mám sáček na krém, ale ten konec tam nepoužívám, jo? Jenom to je ten bavlněnej. Já to takhle dám do týdle, tohle, ten tuplák. Jenom ho otočím, aby mi to těsto z toho nepadalo. To těsto pak dám do toho a tady mám ty formy nebo ty košíčky na muffiny nebo cupcakey, to je to samý. A tady já takhle je vezmu a dám to na pekáč, tady mám silikonová podložka, aby kdyby náhodou to vyteklo, aby se mi neumazal ten pekáč. A tady takhle to dám. A já ten sáček takhle vezmu a budu to takhle plnit. A plníme to na 3/4, jo? Ne úplně nahoru, ale 3/4. A teď já tohle dám do trouby, troubu ještě jsem nezapnul, to znamená, teď já ji zapnu a dám to na 160 stupňů a ono, co se stane, jak ta trouba začne se ohřívat, tak s tím taky to těsto bude jako se zdvihat a to je perfektní a necháme to cca těch 20-25 minut, akorát to otestujeme, že vezmeme špejly dřevěná, napíchneme to po těch 25 minut a jestli to vytáhneme a to těsto se nelepí, to znamená, jsou hotový. Když bude zlepit, tak to tam necháme ještě pár minut, aby to bylo dodělané. Mezitím, co se nám dělají ty muffiny, tak já udělám 2 věci. První udělám tu polevu a to je, že vezmu tady pánev nebo hrnec malinký, přidám na to tu šťávu, pak přidám na to ten cukr a kyselina citronová a dám to vařit. A jak se to bude vařit, tak tím pádem ten cukr se mi tam rozpustí, mám ten syrup a já to vyndám z plotny. A teď ještě uděláme ten krém a budeme připraveni na to. To znamená, já tady mám to máslo, ten cream cheese, tady vezmu trochu ten syrup, přidám to a budu to mixovat. A pak přidám ten pudr cukr, aby to bylo hustý. A jak to bude ta správná hustota, dám to do lednice, aby se to víc jako bylo tvrdší, jo? Aby jsme s tím mohli pracovat. Tak, já tu směs jsem mixoval cca těch 7 až 8 minut, protože co se stane, jak to mixuju, tak do toho je vzduch a ono se to nafoukne. Jo, a to takhle to chceme. A teď, jak to takhle mám, tak já přidám na to ten pudr cukr a budu to míchat ještě. Nejdřív přidám tak půlka a budu míchat a pak zase ta další. Tady ten krém se mi krásně udělal, podívejte se, je to tadle hustota, jo, dívejte se. Takhle to má být. A teď já tohle jenom vezmu a dám to do lednice na těch 20-30 minut, nebo jestli chvátáte, můžete to dát do mražáku na 10 minut, jo.
Tady to máme, krásně se udělali, nakonec to bylo 35 minut. A teď, pozor, aby to nebylo horký, a já to jenom přesunu na tam bříška, aby rychlejš to vystydlo. Jak mi ty muffiny trochu vychladnou, tak já vezmu tady ten sirup, podívejte se, ten sirup takhle, štětcem, a já to jenom takhle natřu, jo? A ono to dostane taky takovou hezkou glazuru. Tady už mi ty muffiny vychladly, tady mám ten krém, co jsem dal zase do sáčku, dal jsem takovej hezký konec, který udělá takovou hvězdu, a teď budu to dávat tady nahoru. I voilà, tady to máme, hejte, vypadá to suprově. Jako ta vůně tady toho citronu je úžasná a nakonec videu já to ochutnám a tam uvidíte taky, jak to vypadá vevnitř, jo? Velice jednoduchý recept, tohle zvládne i dítě, znamená doporučuji, abyste to zkusili u vás a já vám moc krát děkuju, že jste se dívali na moje video a já vás zase uvidím příště s novým videem. Super. Podívejte se, jo, jak je to perfektně vevnitř. Vidíte to? Úplně super. Takhle to je. Ten krém je tam velice důležitý. To přidá extra dimenze. A teď to musím dělat. Já se na to těším. Citron. První věc, tak nadechat, to je tak důležité, aby ten muffin byl nadechat. A teď, když kousnu do toho těsta, to těsto, jenom to těsto, tak tam první věc cítím trochu citronu, ale malinko, jo, spíš víc ta kůra a ten mák. Ten mák je tam jako super svěže, jo, je to velice dobrý, úplně bombastický, těsto super. A ten krém nahoře, tohle je krém dole krém, opravdu, to je úplně super.